Dámy a pánové, dneska dohrajeme legendární českou adventuru Horké léto. Pokud jste neviděli první polovinu této hry, odkazu najdete popisek. Nebudu tu zdržovat a jdeme zjistit, co se stalo s naším hlavním hrdinou. Jak se jmenuje ten debil? Se Majer. Meissnerem. Počkej, co se to děje, kde to jsem, sakra? Kdo to je, pane bože? Ta opice u dveří vypadá docela roztomile. Jaká opice? Jo, ty myslíš toho pána? Jo, tak začali jsme tím, že jsme dali židli do kapsy. Hej, sádlo, ano, to by šlo. Hej, sádlo, kde to jsem? Zmlkni. Ježišmarja, ten zní na sraně. Dívejte, jak je veliký. Ježišmarja, tam tu hlavu nedávej. Jedinou přesně mířenou ranou židlí srazím dvoumetrovou gorilu k zemi. Ty to říkáš nahlas, nevadí ti to? A je tady policie s chlastem, proč bych odsud odcházel? Je, chlast? No ne. On je to jenom obraz. Ne, to si děláš prdel. To si musím doma pověsit. Čeká, jdu spat? Tak jo. Počkej, on usnul taky? Chcipni, hajzle. Ty vole, já jsem ho zavraždil. On už je i v pozici do rakové, výborný. Kam usáháš, fuj. Co jsi mu to utrhl, pane bože? Jo, to je pásek, dobrý. Jdeme si podívat, co je v hale. Ježišmarja, co to je? Co to, kurva? A kruci, kdo to má furt uklízat? Až se budete mít dneska přes čas, paní. Tak to jsem nečekal teda, vole. Co zbudil, hajzl? Až bych ho měl svázat tím páskem, že? No, já jsem si říkal, k čemu ten pásek je dobrý. On u sebe nic neměl, ale pak vytáhl brokovnici, vole. On musí mít brokovnici u sebe přece. Tak beru lahvičku, nevím s čím, a beru koště. Všecko beru prostě, všecko tady pokradu. Vysávač taky dám do kapsy. Nevíte někdo, k čemu to je? K vysávání šušňů z nosa. A hele, to je ten mladý zajatec. Doufám, že to nikomu neřeknete, paní. Počkej, to ti nevadí, jakože mladý zajatec utekl. Safra, já myslel, že žralok tu opici sežral a ona zatím zdál se... Ježiši Kriste, on mluví o té opici, co jsme dali tomu žralokovi. No jsou si podobní, co si budem. Zatím jsem se šťoural vždycky jenom ve svým nose. On měl v nose klíč, ty vole. Dveři kam si jinam. Do podobných jednou vešel strejda Bob a už se nikdy nevrátí. Ano, šel pro mlíko. Žež, kdo je tohle pro boha, co tady za lidi, sakra? Je to ženská. To ale měli napsat na dveři, tu chrápe hruch. Ach jo, to je humor. Vem váleček, vememe nabíračku, vememe nějaký lahvičky, proč ne? Všecko, co se třpití, beru. Ten zvuk mě začíná pěkně iritovat, jako. Řekněte mi, kde to jsem? No kde bys byl? Tam, kam tě přivezli. Aj jo. V doubě ti bose Andreasa. Sakra, tady bydlíš ten Andreas. Tohle je ostrovní sídlo mafiánskýho bose Floriana Andrease. Florian Andreas, to výrobce jogurtu. Jsem Florian. Jogurt, co generace spojuje. Taková uklízečka si totiž všímá hodně věcí klíčovýma dírkama a hodně toho slyší za dveřma. A tvýho fotříka donutí, aby pro něj připravil nějakou echt extra nobl drogu. Ježíš, můj otec vaří drogy, to je Walter White úplnej, ty vole. Vypadá mi, že mě to absolutně nezajímá, tady ten lore. Takhle, abys věděl, docela ti fandím. Vždycky, když je šéf navstekanej, je tady pěkná junda. Ještě, ne, kukuřička. Kukuřičky pondu, jo. Víš, hochu, můj příběh je taky krutej a pohnutý. Bože, ona tady bude hodinu mluvit, ty vole. Jediný, co jsem doopravdy uměla, bylo a uklízet. Tak... Jo, takhle, OK. Celý život tě budu zahrnovat zlatem. Až zestárneš a já si najdu nějakou mladší, dostaneš pořádný důchod a barák někde na Havaji. Použijte naběračku na vázu a vyndejte klíč, ty vole. Pardon, ale tohle mě fakt nenapadlo, dívejte na to. Já sbírám klíče jako Hagrid. Klíčník a šafář v Bradavicích. Tady je ticho jak v hrobě. Pustíme muziku. Zdravě Vietnamci. Počkej, co? Jaký Vietnamci? Spůla, tady je zamčeno. Nevím, proč má dát kuchařce polštář na hlavu, ale je to v návodu. Asi ji chci vyprankovat, vole. Jo takhle, já ji mám fláknout tímhle. Co to bylo? Co to? Vypadla láhev? Jo, jsem chtěl láhev. Já se chci napít. Tak se jdem podívat, co je nahoře. Doufám, že má něco zajímavějšího. Pardon. A jo takhle. Hero v popisku, přátelé. Ahoj, já jsem Honza, kdo jsi ty? Já jsem Barbara.
Bosovo, žíznivý děvče. Ty prase. Už i pořádný pití mi došlo. Co kdybys mi pro něco skočil? A já vám tady naliju nějaký kombo, jestli chcete. Paní uklízečko, pomožte mi. Nenašlo by se tu něco ostřejšího k pití? Zkus to nahoře v koupelně. Tam to má schovaný Barbara. Ona už jen vychlastala. Mary říkala, že je něco tady v koupelně. Ježíš, jak je stará, tak je blbá. To je asi pravda. Jasně, že jsem to už vypila. Ona to už vypila. Jo tak, a ty scháníš... No to je chytrý. Já ten hlas nechci pro tu ženskou, já ten hlas jsem pro sebe, paní. Pěkně šéfa naštveš a ty slepici to pěkně zavaříš. Já bych si uvařil slepičí vývar, tak možná. Je další klíč. Tuvo, tak to je hodně vymakaný. Je, takový křesílko by se mi líbilo ve sklípku, musím říct. Tak, tady vememe lahvinku a jdem ju vychlastat. Ježiš, kam se to vlezl, jsem kanek, cufuj. Sice si to nezasloužíte, protože kvůli vám musím cenzurovat toto video. Žiju si tady na ostrově, Florián mě bláznivě miluje, užívám si, nudím se, koupu se a tak no. Na to, že jsem začínala jako obyčejná uklízečka. Jo takhle, vy jste si to prohodili. Až ze stárnu a Florián si najde mladší, dostanu krásný ostrov někde na Havaji. Jo, ten ostrov lidožroutů. Mimochodem, nevadí ti, že se tu koupíš nahá v přítomnosti chlapa? Cože? Tady je někde chlap? No. Tak to jo, ty vole. Nic si nevšímej s Bohem. Já jsem se jako, že tam je dostojí a to je v obraz. A zahradník nedělá svou práci. Henry, Henry, nekoupej se v tom jezírku. Víš, jak to dopadlo posledně? Jsem se nějak zvětšil, sakra. Co tady to? Todlenc? He? No. No. Jak tady to? Todlenc? No, patrně si snažíte vyjádřit jistou zmatenost. He? Co to je za otázky? Jak vem? A proč vem? A jak jsi se vůbec dostal z pokoje? Ty jsi si nevšiml, že umím lítat, ano, já mám křídla, vole, jeden. To jsi si nevšiml, že umím lítat? Lítat? Jo, mi to uvěří, protože úplně debil. Tak, kámo, ať tady namíchám něco. Přelil jsem jet na krysi do lahvy od absintu. To je ale zákeřnost. To je velká zákeřnost. To miluju. To je piče. Tak, kámo, ochutnáš to? Vyrobil jsem ti pitíčko. Jojky, absint. Polož to na zem. Až se vrátím, chci, aby to bylo vypitý do dna. Čo to vypil, ta pičo? Ups. A je po něm. A bylo to k něčemu nutný? A jsem to udělal jen tak. On už předtím vypadal jako mrtvola, takže si toho nikdo vlastně nevšimne. A tu vodku si vemu, ale hajzle. Malem jsem mu tady nechal. Zbytky zahradníka, ještě že ne zblitky. Vrahem není zahradník, zahradník je oběť. Jako v poslavě smrti. Já ještě ten žebřík jsem si měl vzít podle návodu. Dej ho do kapsy, na pankráce, ty vole, to je super. Musím dělat k bráně, jsem zvědavý, co tam bude. Wow. Jo, brána. Ty vole, autíčko. Že bych odsud odjel a svoje do garáže. Něco tam pokradem, nějaký nářadí. Co tu děláš? A kdo vlastně jsi? Já tady kontroluji topení. Tady jsme přece v tropech, takže tu netopíme. On je nějak pankrác. Právě tu kontroluju. Co? No jestli náhodou netopíte. Aha. Tak jak zabiju tady toho týpka? Až si půjčím šrobovák, nebo vám to vadit, pane? Kladivo si taky vemu. Dobrý, s Bohem. Po cestičce taky odem na výlet, jdem se někam projít. Tady to je strašně veliký a obrovský. A je tady kámen, který si dám do kapsy. Když vidíš kámen, tak ho seber, to je klasické pravidlo adventur. Ty vole, tady bych mohl rozbít tu zeď. Zeď? Ahoj zeď! Tak jo. Já už mám taky vygumovaný mozek tady z té hry. A tady něco leží, plechovka, beru. Vždycky, když vidím, že něco vyčnívá, tak to dávám do kapsy. Ani nevím, jestli to potřebuju, ty věci. No ne, to je šihadlo. Vlastně není. Traktor je tu. To bude jízda. Kam jedu s tím traktorem, ty vole? Já nevím, jestli to byl dobrý nápad. Jedu orat brambor možná. Počkej, cože? Jo, taky způsob. Tak beru páčidlo. A ještě lano, abych se mohl oběsit. Vždycky potřeba mít nějaký exit plán. Ty vole, jdem se pojít na střechu. Tady jsou věci, ty vole, tady je člun. A sakra, přátelé, je to tady. Ejhle, trezor. Drzí na mě tu pězíra, po trezoru temná díra. Tak, páčidlem bych mohl otevřít ten dopis, ne? To nejde, není ho kam strčit. Ale vždycky je ho kam strčit. Hele, problém znám. Dobrý, no, tak to uděláme kamenem, to je jednodušší.
Sakra, dopis z Bradavic, konečně jsme se dočkali, přátelé. Nevím, co to je za dopis, ale přečti si ho, ženská. Já jsem našel jeden dopis, který by tě mohl celkem zajímat. Jo? To bude určitě něco kompromitujícího. Je to od nějaký Míny, pro nějakýho Floriana. Prej se má konečně zbavit tý Barbary, jak slíbil. Ale není to náhodou o tobě? Ten bastard. Hele, jsi blbej. Já? Ano, jsem. Jak kdy, totiž ne. Bezva, tak ho sejmi. Rozsekej toho bastarda a nech ho zavřít až z černá. Držím tě palce. Počkej, když ho rozsekám, tak protože ho pak zavíral, to nedává smysl. Když má to furt utírá ta uklízečka, sakra, ty vůbec neumíš pracovat, ženská. Vždyť se podívej, to nejsou mafiáni, ale prasata. Kdo ví, čím to tu zasvinili? Buď se tady někdo vykadil, anebo někoho někdo střelil do hlavy. Jestli se ti podaří tuhle skvrnu vyčistit, tak ti fakt pomůžu, ať to stojí, co to stojí. Třeba tvůj život? Jakože se Bože namenujo. Mári. Co? Jmenujte se Mári. Jo, dík. Tak super, to znělo přesvědčivě. Který sičák si sem schoval moje pivo? Ty vole, tak tomu jsem pěkný hajzl. Rychle vypij ho. Škoda kapky, která padne vedle. Počkej, si ho fakt vypiju, to můžu. To je život, přátelé. Super čistidlo, bla, bla, bla. Tak to je skvělý čistidlo, když se jmenuje bla, bla, bla. Tak přes tuhle část se dostat bez návodu je podle mě, přátelé, úplně nelidské. Ve sklepě musíte použít páčidlo, tady na to křeslo, jako koho by to napadlo. Tam najdete tlačítko, vlezete do průchodu a vylezete na tom původním ostrově. Tady musíme najít přísady do toho posraného čistidla, tady jdem vyrábět čistidlo. Jako to se nemůžeme podívat tam u nich v koupelně, jestli tam náhodou třeba nemá savo. Papouškovi tady dáme arašídy. A on nám dá za odměnu drát. Z nějakého důvodu, neptejte se mě proč. Ty vole, kde je moje oblíbená mrtvolka, sakra? Oni už asi uklidili. Možná ji snědli. Tak, jsme zpátky. Taková nostalgie. Sice jsme tu byli asi před hodinou, ale přijde mi to jako věčnost. Poleno. Tebe je vidět, jak je to tam přilepený na tu obrazovku, jak to tam nepatří. Odkud jsem přišel? Tajnou chodbou, já tady tajná chodba, kdybyste to nevěděli, jo. Úplně nenápadně. Jasně, vylezete tady. Vyrobili jsme čistidlo na krvavej nebo pokaděnej flek a houpačku. Nevím, jakou to má souvislost. A je to pryč, ženská, super. To čumí úplně, já to tady leštím už 3 hodiny. Hele, mladej, tohle se ti teda povedlo. Jo, jsem lepší uklízečka než ty, měla bys dostat výpověď. Hele, tvůj táta je v laboratoři v suterénu. No, kde jinde? Hlídá ho tam podlej Eda. Až sakra, Eda, jenom ne Eda Čurin. Dobrý, dostal jsem klíč, vůbec nevím, co říkáš. Netuším, kde k němu hledat zámek. Klíč mám, ale nemám zámek, super. Takže já mizím. Tohle století jsem totiž ještě neměla dovolenou, víš? Ona se vypařila. Naschánou. Náhodou to byla docela milá paní. Byla. Než Thanos lusknul prsty a odstranil ju. Jo, to je asi klíč od toho trezoru, super. Než se vydáme na konfrontaci s padouchem, musíme pozbírat pár věcí. Stoličku. To je dobrý mít sebou, kdybych se cestou unavil. Kdybych se cestou unavil tím, jak potáhnu tu stoličku. Černou kouli na kuželky. To jsem si mohl myslet, že to budu muset vláčet sebou. Ano, nevím proč, ale prostě to je v návodu. Pak máme rozflákat věž, jen tak pro radost. Vždycky jsem se chtěl živit jako profesionální rozbíječ věží. Máma mi pořád tvrdila, že takový povolání neexistuje. Ano, tak koukej, matko, jak existuje. Já se nemůžu dočkat, co v tom trezoru najdem. Tram, tadada, tram, tada. Papír. Tam je papír, sakra. Toaleťák. Ale 4-vrstvej. Tak, tady je vidět, kam máme ty věci položit, výborný. Semka máme strčit koště. Tady máme položit houpačku. My jdem dělat možná nějaký dětský hřiště tady. A co se bude teďka dít, jako? Jo, takhle, já už to chápu. No to fá, to zabilo tím balvanem. Co jsi to s ním udělal? Zavraždil jsem ho. Klid, táto, jenom spí. Ježíš, se neubreč. Aha, a jak dlouho bude ještě spát? Navždy. Tak měsíc, bezva. Ano, než mu zase tu krev nalijou zpátky do mozku. Že to ale byla rána. Jo. Dobrá trefa. Jo. Jako, že se ti to povedlo. Jo, dík. Jo, no vidíš, že jsi k něčemu. Co to je za diskuzi, sakra? To je stejně dobrý scénář jako ve filmu Neil Breena, ty vole. I can't believe you committed suicide. A hradní matyrky má přeci každý správný muž u sebe. Máš je? Ne, a ty? Jo. A kde máš, sakra? Tady jsou. Každý správný muž musí mít baterky, tak to slyším poprvé teda. Jdem opravit vysílačku a jdem odsud. Haló? Já jsem youtuber. Dámy a pánové, vítejte u nového videjka. Chtěl bych objednat pizzu Havaj. Neumíte náhodou česky nebo slovenský? Náhodou ano. To úplnou náhodou. Co vám říká jméno? Florian Andreas. Ah.
Ahoj, Floriane. Máš pro mě tu slíbenou zásilku? A sakra, tak to nevyšlo. Kancelář neskorumpovatelných? Ano, tak to bude správná kancelář. Co mi dáte, když vám vydám souřadnice ostrova Floriana Andrease? Cože, vy je máte? No to je skvělé. Vivat sláva. Vivat Slovákia. $5,000. $4,000 a dvoje ponožky. Beru. Modrý? Jedny modrý a jedny zelený. Tak platí. Ano, jedny zelený. A už přijeli montovat police, je to dobrý. Hlavně, že nám dal souřadnice. Ale kde jsou dveře, to neřek. Musíte potom žebříku za tou paní do koupelny. Hej, počkejte na mě, mě se rozvázala tkanička. A spadla klec. Stal jsem se hrdinou. Jsem tvůj hrdina. Jsi můj hrdina. Můj velevážený otec byl za své objevy v Pacifiku nominován na Nobelovu cenu, ale pak ji dostal někdo jiný. Tak se děsně ožral, rozvedl se s mámou a vzal si moji matikářku. Kruh se uzavřel. A to je všechno. To je celý. A počkej, já jsem se fakt nakonec oběsil, tak to je blbý. Konečně tam hraje nějaká muzika, ale to byla spíš MIDI melodie na Nokia 3310, vole. Dámy a pánové, doufám, že se vám líbilo Horké léto, byl to první díl z této slavné trilogie. Pokud byste chtěli, aby jsme si zahráli dvojku a trojku, napište nějaký krásný, motivující komentíček. Na Hero Hero toho najdete ovšem mnohem více, najdete tam podcasty, záznamy ze streamů a premiéry videí předstihu. Takže šup tam honem, teď hned. Děkuju vám všem, lajčíček, komentíček a nazdar, kryplosauři.